V této lekci se podíváme opět na tvorbu selekcí, ovšem s tím rozdílem, že budeme užívat lasso tool, tedy nástroje lasso. Jedná se o lasso tool, polygon lasso tool a o magnetic lasso tool, což je opravdu specialita, jak sami uvidíte. Samotné lasso tool je velice jednoduchý nástroj. Selekci vytvoříme tak, že stisknutím a táhnutím myši nakreslíme požadovanou selekci, v tomto případě tedy obkreslíme krabičku. Jakmile máme výběr hotov, pustíme stisknuté tlačítko myši a jak vidíte, selekce se nám sama uzavřela. Tuto selekci můžeme skopírovat stiskem kombinace kláves Ctrl-C a po ukončení selekce v menu Select – Deselect ji můžeme vložit do druhého obrázku, který jsem si otevřela. Nejdříve se tedy pomocí kombinace kláves Ctrl-Tab přepneme do druhého obrázku a pomocí Ctrl-V vložíme selekci. Původní skopírovaná část obrázku se nám vložila do prostřed druhého. Nyní ji přesuneme za pomocí nástroje Move Tool. A opět se přepneme do původního obrázku pomocí kombinace kláves Ctrl-Tab. Dalším nástrojem je polygonální lasso. Zde lasso natahujeme klikáním, kde, jak vidíte, nám linie spojuje vždy dva body, na které jsme klikli. Postupným klikáním kolem krabičky tedy vytváříme svoji selekci. Selekci jsem již téměř dokončila, zbývá posledních pár kliknutí. Když se přiblížím k počátečnímu bodu lasa, můžete si všimnout, že se nám změnil kurzor. Znamená to, že v tuto chvíli můžu dalším kliknutím spojit selekci. Tak a je to. Výběr máme hotov. Posledním nástrojem, který si v této lekci ukážeme, je nástroj magnetické lasso. Magnetické lasso tvoří selekci na základě rozdílu v kontrastu. Znamená to, že když lasso potáhneme podél nějaké hrany v obrázku, lasso se hrany objektu samo chytne. Stačí tedy kliknout na počáteční bod požadované selekce a táhnout přibližně podél hran či rozdílných částí obrázku, aby se lasso samo uchytilo. My si přejeme vybrat krabičku, proto jsme tedy klikli na hranu, kterou tvoří předěl mezi krávou a trávou na obrázku. A posléze táhneme lasso podél celé hrany kolem celé krabičky. Podívejme se nyní na nastavení magnetického lasa. Opět máme možnost zvolit, jak ostré budou hrany za pomocí nastavení Feather. Další možností je možnost vyhlazování hran. Protože chceme mít vyhlazené hrany selekce, políčko necháme zaškrtlé. Tato volba je velice důležitá, protože zaručuje, že naše selekce nebude mít rohy zubaté, ale rohy vyhlazené. Nastavení Width nám umožňuje změnit počet pixelů, které při svém ukotvení bere nástroj v potaz. Zde vidíme nastavení, které snížím na 5 pixelů. Samozřejmě, že záleží na tom, kterém obrázku, a je nutné si někdy zkrátka vyzkoušet, jaké nastavení je pro tu kterou příležitost lepší. Všeobecně nicméně platí, že čím je hrana ostřejší, tím menší můžeme zvolit nastavení a jelikož je naše hrana ostrá jako břetva, 5 pixelů nám bude stačit. Dalším parametrem, který můžeme nastavit, je kontrast hrany. Ten může být vyšší, pokud máme k dispozici velký kontrast, a naopak bude nižší pro selekce, které nemají tak ostré hrany, jako v našem případě. Poslední nastavení na liště nám umožňuje nastavit četnost nových uchycovacích bodů. Hodnota může být od 1 do 100. Čím vyšší, tím častěji se lasso ukotví. To znamená, že při hodně členité selekci použijeme hodnotu vyšší, při méně členité selekci použijeme hodnotu nižší. Pokud se někdy lasso uchytí, aniž bychom si to přáli, můžeme se vrátit o jeden bod zpět stisknutím klávesy Backspace. Tato možnost je velice důležitá, neboť se vždy může stát, že se lasso uchytí na nesprávném místě
a museli bychom selekci začínat opět od začátku. Nicméně pokud chceme odebrat poslední uchycení, není to třeba a můžeme dokončit selekci dle našich představ. Pokud má někde magnetické laso problém přesně poznat vámi požadovanou hranici selekce, pak mu můžeme pomoci tím, že kliknutím přidáme další bod ukotvení. Vidíte, že výběr krávy pomocí magnetického lasa je velice jednoduchý a také mimořádně přesný. Zároveň nevyžaduje umělecké schopnosti ze strany uživatele, takže to zvládne každý. Vidíte, nyní už umíte tvořit selekce všeho druhu, i když to opravdu chce trošku cviku. Použití tohoto nástroje závisí především na charakteru obrázku, který chcete upravit.